Děkuju, že americkou volební noc strávíte s námi na CNN Prima News. Je pár míst v Americe, kde je velká koncentrace novinářů, reportérů z celého světa a máme tam i naše kolegy reportéry, reportéry CNN Prima News. Bára Zlatohlávková je ve Washingtonu DC, Kuba Říha, ten je také ve Washingtonu, bude ve volebním štábu demokratické kandidátky Kamaly Harrisové. Dan Konevka, ten je na Floridě, kde volby sleduje republikánský kandidát Donald Trump. A Anička je ve Swing States, v Pensylvánii, konkrétně ve Filadelfii. Já začnu u tebe, Báro, zdravím tě do Washingtonu, ráda tě vidím. Tam bude také výsledky voleb očekávat současný prezident Joe Biden. Co se od něho čeká, co se tam děje? Hezký večer do Prahy. Tak já začnu hned jednou takovou neúplně veselou aktuální zprávou, která se tady ve Washingtonu dnes udála. V blízkosti Kapitolu se měl pohybovat muž, který se snažil dostat do Kapitolu, čekal společně s dalšími návštěvníky ve frontě a byl cítit benzínem. Dokonce měl v ruce mít světlici a pochodeň. Policie ho zatkla, spacifikovala a zjišťovala, proč se chtěl dovnitř dostat. Zatím ty informace přicházejí kuse. Víme, že měl u sebe nějaké dokumenty, které se prý snažil doručit do Kapitolu, ale nevíme, jestli skutečně chtěl vevnitř něco podpálit nebo ne. Ani nevíme, jestli to skutečně souvisí s tím, že je dnes den voleb. Nicméně policie ho zatkla a už tedy neohrožuje prostředí Kapitolu. Ta situace tady ve městě je zatím klidná, samozřejmě policie nenechává nic náhodě a jsou zátarasy kolem těch ikonických míst, jako je například Bílý dům, který můžete vidět za mnou, nebo právě to ikonické místo kongresu, nebo také sídlo viceprezidentky. Co dělá současná hlava Spojených států Joe Biden? Ten je teď za mnou v Bílém domě a měl by ty výsledky sledovat právě z rezidence prezidenta Spojených států po boku své manželky Jill a svých nejbližších spolupracovníků. On se v posledních dnech ani moc neukazoval na veřejnosti, moc se už ani nevyjadřoval k té kampani. Dnes jenom přidal jeden příspěvek na sociální síť X, ve které vyzval Američany, aby šli volit, aby využili to právo volit. No a já nejsem ve Washingtonu sama, jak už si zmiňovala, je tu se mnou kolega Jakub Říha, který sleduje kroky Kamaly Harrisové, a tak se obracím rovnou na tebe, Kubo, kde přesně jsi a co můžeme od této noci čekat? My aktuálně stojíme před Howard University, tedy univerzitou, kam chodila Kamala Harrisová, když studovala zde ve Washington DC. I tady je, za mnou můžete vidět právě ta přísnější bezpečnostní opatření, o kterých si Báro ty mluvila. Okolo celé školy je zdvižen plot, takže ani zde se bezpečnost nenechává náhodě. Co se týče pak té situace uvnitř, já jsem se tam byl před živým vstupem podívat, už je tam připravené pódium. Čeká se, že zde vystoupí Kamala Harrisová, jsou tam i tribuny pro ty lidi, kteří budou chtít pak sledovat ten její proslov. Zároveň to místo velmi připomíná ten prostor před Bílým domem, kde Kamala Harrisová promluvila minulý týden ze stejného místa, ze kterého mluvil v roce 2021 Donald Trump. Kdy přesně Kamala Harrisová vystoupí, jaký to bude projev, to nevíme. Samozřejmě v momentě, kdy se to bude celé odehrávat, tak vám to zprostředkujeme. A kroky soupeře Kamaly Harrisové bude dnes večer sledovat Dan Konevka. Dané, ty jsi na Floridě, co čekáme tam? Hezký večer. Plány Donalda Trumpa se mění stejně rychle jako počasí tady na Floridě. My jsme nějakých 200-300 metrů od místa, kde Donald Trump dost možná právě teď někde nervózně pochoduje, možná se skleničkou něčeho dobrého v ruce a napjatě očekává, jaké budou výsledky letošních voleb. Přímo tady kousek od nás za těmi palmami totiž už prosvítá fasáda jeho ikonického sídla rezidence Mar-a-Lago, kde tedy by Donald Trump v těchto chvílích měl být. A to přesto, že tady na druhé straně kanálu ve městě West Palm Beach má zarezervované kongresové centrum, kde pořádá takzvanou watch party, tedy sešlost, kde je pozvaných spoustu známých lidí, celebrit, politiků, ale i médií, kteří očekávají, jestli a kdy se tam Donald Trump objeví. Dost možná to bude záviset na tom, jaká bude nálada, jaké výsledky budou postupně přicházet, jak dlouho to bude celé trvat. Donald Trump už ráno odvolil, vyhnul se
otázce na potraty tradičně a tady přímo před jeho sídlem už od brzkého rána se shromažďují jeho příznivci, kteří tady tancují, velice dobře se baví. Uvidíme, jestli se budou dobře bavit i po zbytek večera, záviset to bude hlavně a především na výsledcích v takzvaných swing states, tedy v těch nerozhodnutých státech, kterým byla během asi 20 let, někde od roku 96 až do roku 2016, právě i Florida. Nicméně to už je dávná historie, od roku 2016 je Florida stabilně republikánská, je Trumpova, tím nejdůležitějším státem letošních voleb bude pravděpodobně Pensylvánie, a proto už míříme za mojí kolegyní Aničkou Kadavou, která je ve Filadelfii. Aničko, máš slovo. Dane, já se snažím chytat tvá slova, ale jestli slyšíte ten hudební doprovod, který tady mám, tak není to vůbec jednoduché. Sem přišla skupina bubeníků a tanečníků, kteří se snaží ještě vyprovokovat na poslední chvíli lidi, aby přišli volit. A to podle mě také dokazuje to, jak je Pensylvánie důležitá, protože, jak jsi správně říkal, ještě nedávno vůbec nebyla swing states. A teď je možná tím příkladem těchto států houpaček, protože dříve patřila k těm modrým státům, blue wall states, volili tam demokraty, nebo volili tady demokraty, pak přišel Donald Trump, vše se změnilo, volili tu republikány a Joe Biden opět vzal Pensylvánii zpět pro demokraty. A teď se vůbec neví a vy vidíte, že opravdu do poslední chvíle Donald Trump i Kamala Harrisová se snaží být tady na místě. Donald Trump byl včera ve dvou městech pensylvánských a Kamala Harris ve třech, dokonce právě tu svoji kampaň tady skončila včera večer. Přiletěla jsem kolem 23. hodiny a 30. minuty a byl tady opravdu velký dav, samozřejmě tady byly také celebrity s ní, byla tady Katy Perry, byl tady Ricky Martin, uvedla jí Lady Gaga spolu s Winfrey, Oprah Winfrey, takže vidíte, že opravdu si celebrity je podporovali a je vidět, že Pensylvánie si to drží, jak slyšíte. Get out and vote, pojďte volit. Get out and vote. Pensylvánie je prostě strašně důležitá. Je tu 19 volitelů a je to vidět na každém kroku. A jak Kamala Harrisová, tak Donald Trump se budou snažit jí získat, protože se stále častěji říká, kdo vyhraje Pensylvánii, vyhrál volby.